tak, kluci v klidu, nic nejde, to děláme pro srandu, pro zábavu. Takže stavce ještě zopakujeme. A teď už to proběhlo všechno v pořádku. Vidíme, že na koši mají výpomoc. Opa, kam tam stáš? Prostě se nám to tam kouslo, nevadí. Kam tam stáš? Tak teď už je to v pořádku. Bora už bude smažený.